oslava bulharského svátku Trifona Zarezana. Češi ve Vancouveru. Obědavá lékařka Zdenka Cerkveniaš. Záměr byl, aby jsme ukázali bulharská duše, bulharské tradice Čechům. Samozřejmě, že to děláme sami pro sebe, protože nás to baví, ale zveme pořád Češi a oni chodí na to víc a víc. Některý lidi jsou víc temperamentní, tak se hned do toho pustí, tančí, baví se, některý si chvilinku počkají, a za chvíli se do toho pustí, některý další rok nepřijdou, protože se jim to nezalíbilo. Ten nápad vzniknul takových 9 roků naspět a vzniknul u nás v občanského sdružení Zajedno. To je náš nápad. Vymyslela to jedna z našich zakladatelek, Bojka Dobrava, která bohužel už dneska nežije. Takže tato akce je zasvěcena Bojce. Je to taková inscenace bulharského lidového obřádu, který probíhá každý rok 14. února. Pokusili jsme se vlastně přenést ten báječný, divoký, barevný bulharský obřád i tady v Praze. Vidím tady skutečně charismatického a okouzlujícího nadšence bulharského folkloru Todora Raleva, věřte mi. Ano, určitě. Trifon je jméno a Zarezaně, jak se odříznou vlastně ty vinné révy, a bohařtině jakoby odříznout, nebo tak nějak se to jmenuje Zarezat, tak právě podle toho Trifon Zarezan. Je to hlavně mužská záležitost, ženy se toho nezúčastní, oni se zůstávají doma v tom skutečném obřadu, jo, ve skutečném životě. Naváří pěkný velikánský jídla a čekají na muže, ať se vrátí z vinici. Celá ta oslava vlastně v Bulharsku probíhá tak, že ráno ty chlapi půjdou na té vinné révy, aby se svým způsobem, pokud co já nevím, věřící, tak pomodlili, aby na příští rok měli ještě lepší víno a vždycky ráno vezmou co nejvíc toho vína od sebe a půjdou někde úplně na kraji světa a snaží se vybouřit a pak až ráno přijdou doma, tak ať jsou po celý rok úplně jako kuťátka doma, aby poslouchali manželky a manželky jsou úplně spokojení pak po celým rocem. Bulhaři, kteří bydlí v Čechách, je tak asi kolem těch 5-6 tisíc a v Praze jsou kolem 2 tisíc a vždycky se takhle scházíme na takových těch bulharských svátků, když něco organizujeme, my neorganizujeme jenom Trifon Zarezan, ale snažíme se i různé večírky, různé svátky takhle vždycky, které se slaví v Bulharsku a nejsou v Česku. Tady soubor, v Praze jsou bulgari, každý pondělí nebo cvičíme, snažíme se scházet a bavit se. Tady je to všechno přátelské, není to tolik o té organizaci, aby to takhle fungovalo přesně, jak to má být, ale o to, abychom se bavili, ty tance nemusí být úplně perfektní, ale snažíme se tak, abychom se cítili blíž Bulharska. Přijeli jsme z Brna už po páté a zúčastňujeme se toho svátku svatého Trifona od samého začátku, když byla založena ta tradice oslavovat ten svátek.
to je první vystoupení v roce, vždycky se na to těšíme, tradičně jezdíváme sem a vždycky atmosféra je tady velmi dobrá, skvělá, vždycky se pobavíme a vlastně jezdíme ukázat bulharský folklor, naše tance, ale do velké míry rádi jezdíváme sem, aby jsme si vychutnali tu atmosféru. My Bulhaři jsme trošku bouřliví, celý balkánský národ je bouřlivý a Češi jsou takový spíš klidnější. Myslím si, že se umíme trošku víc bavit, jako když už je nějaký svátek a tak dále, tak se užít naplno. Zlatých hřeb večera je výber cára vína Trifon Zarezán. A na cára můžou kandidovat jenom muži. Ženy jsou akorát v té porotě, tak vlastně ženy rozhodnou, kdo se stane letošní cár. Vždycky se zeptáme diváci, jestli se nechtějí přihlásit a stát se cárem vína. Vlastně uchazeči musí splnit několik úkolů. Musí být stateční, statní, urození, musí prokázat sílu, musí prokázat lásku k vínu. Tu volbu je potom v rukou děvčat, které dávají svoje věnečky jednotlivým uchazečům a tím způsobem vlastně určují vítěze. Já si myslím, že to všichni skvěle zvládli. Tak, ten, kdo zakřičí nejvíc Asam Trifon, ten vyhraje. Musí to být fakt na vás. Vydržte, ještě ne, připravte se. Asam Trifon! Vlastně 7 let jsem čekal na tuto roli Trifona, protože od roku 2003 pravidelně jezdíváme na tuto oslavu a konečně letos se mi to podařilo a jsem velice rád a šťastný. Mužská síla znamená mužnost a ta se vyjadřuje počtem dětí. Já mám 3 děti a 2 z nich jsou dvojčata a to dostatečně přesvědčilo porotu. Je vtipné, že vlastně v Bulhaři máme jeden tanec, který se takhle vždycky tancuje a jmenuje se Pravochoro. A vždycky Češi a Bulhaři, kteří neumí tolik tancovat, tak přijdou a zatančí to Pravochoro. A co já vím, tak jsou vždycky spokojení a doufáme, že budeme takhle pokračovat nadále.